Jak je libo, madam? Nový a vylepšený Poise bude zkoumat nejzaší meze. Nejenom, že omάμí smysly, ale předávkují. Bude i zabíjet. Příčina smrti? Smyslnost. Nový Poise půjde dál než jakýkoliv jiný módní časopis. Bude smrtelně vážný. Módní sebevražda. Co vy na to? Ona se zbláznila. Možná to zabere. Děkujem, pane. Máme času? Máme 2 minuty, Dobře. honem. Co dělá? Vím, že se to liší. Myslím od všeho, co jsme kdy dělali. A vím, že se to nemusí líbit. A můžete mě mít za blázna. Mně to nevadí. I kdybych dostala padáka. A to nemyslím nezdvořile, jen jsem si něco uvědomila. Kdo jsou ty ženy? Ví to někdo? Nepoznávám žádnou z nich. Chci vidět starší sestru své nejlepší kamarádky. A děvčata z fotbalového mužstva. Sousedku odvedle. Skutečné ženy, které jsou chytré a hezké a přitom sami sebou. K těmto ženám máme vzhlížet. Vraťme život do našeho časopisu. A radost. A smích a rozpustilost. Myslím, že téměř všichni z nás chtějí cítit něco, na co jsme zapomněli nebo zavrhli. Protože jsme si možná neuvědomili, co tím ztrácíme. Musíme si připomínat, co bývalo dobré. Pokud ne, nepoznáme to, ani kdyby nás to praštilo mezi oči. Já jen... Bravo! Vynikající. Toto předložíme vedení hned zítra ráno.